Ahoj, tady Suzana, vás vítám u dalšího videa a tentokrát je to TBR alias knižní hromádka na měsíc květen. Já jsem v dubnu zjistila, že vůbec nemám čas číst a že mi to zatím teda se čtením jako moc nevychází a že třeba přečíst 5 knih měsíčně jako ve volném čase je pro mě zatím jako asi nemožný, takže proto tu mám samozřejmě 5 knih. A to jsem ještě dobrá, protože na tenhle měsíc bych je potřebovala mít tak jako volnočasových asi 8. Tak, jako první tu mám strašný rest a to je Půlnoční koruna od Sarah J. Maas, což je druhý díl série Skleněný trůn. Tuhle knihu mám doma fakt už hodně jako dlouho, protože vyšla někdy v lednu a myslím si, že s ní mám sklus už víc než měsíc v tuhletu chvíli, takže ta přijde na řadu velmi, velmi záhy. A navíc už vyšel třetí díl, že jo? Takže jo, nestíhám. Další knihu, kterou tu mám, je taky vest, ale tentokrát z knihovny a už jste ji u mě taky viděli a je to Dračí cesta od Daniela Abrahama, což je první díl cyklu Mince a Dýka. Je to teda klasická epická fantasy a tady ta knížka, naštěstí není moje, fakt z knihovny je pěkně špinavá. A je to trošku bychlička, má taky přes 400 stran, tak doufejme, že ji co nejdřív přečtu, protože už mám doma samozřejmě jako nasyslený druhý díl, že jo? Yes. A první je Měsíc na Soho od Bena Aronoviče, což je druhý díl ze série Peter Grant. Tohle je teda urban fantasy, která se odehrává v Londýně a první díl byl hodně dobrý, takže na tohle se vážně jako hodně těším a už mám přímo jako vyhlídnutý prostě jako volný den, jediný v květnu zatím jako do budoucna, který týhletý knížce chci věnovat. Jako další tu mám Poslední navěky, což je závěrečný díl trilogie Škola dobré a zla od Simona Chinaney. Je to docela bychle, má to přes 400 stran a já jsem jako strašně zvědavá, co tam autor dál vymyslí a jak to jako zakončí. Ale trošku se obávám toho rozsahu, protože už ty předchozí knížky mi přišly docela tlustý a zbytečně, že by klidně stovka stran z každý mohla být vyškrtnutá a pak by se mi to jako docela dost líbilo. Takhle mi to přišlo jako zbytečně překombinovaný a roztahaný, takže tady se trošinku jako té objemnosti bojím, protože autor má tendence nechat se jako unášet vlastním světem a vlastními nápady a ty knize to jako úplně neprospívá. Tak doufám, že tentokrát, když už je to třetí pokus, tak to nějak trošku jako ukočíruje a bude to fajn závěr. A jako poslední knihu, kterou se chystám v květnu pro zábavu číst, je Láska mezi písmenky od Judy Picoultové a Samanthy Van Leerové, což by měla být taková ta jako romantická roztomilost a já poslední dobou jako romanticky naladěná jsem, tak doufám, že se mi to bude líbit. Tak to bylo teda všech 5 knih, které bych ráda pokořila v měsíci květnu. Držte mi palce, pěsti, všechno, co můžete, ať aspoň něco z toho jako zvládnu. Co budu číst práci, to je otázka. Tam bych měla makat jak fretka, protože se mi toho nakoupilo na stole docela hodně a nějak jako úplně nevím, čemu jako dát přednost. Určitě budu číst Válečné štváče od Anthonyho Ryana, což je vojenský thriller a navíc je to první díl Lovce zabijáka, kterýho jsem četla minulý měsíc. Jo, to se v naším branži občas stává, že to čtete jako pospátku a je to fakt jako divný. Pak budu číst Nebezpečnou hru od Edgara Wallace, což je taková ta klasická britská detektivka, na to se jako docela těším. Pak budu číst Kyni od Azaveda, což by měl být docela známý naturalistický román, o kterým jako prudký inteligent, jako já v životě nikdy neslyšel. Měla přečíst Na všech mořích od France Kurovského, což je odborný text o křižnících za druhý světový války a fakt se mi do něj nechce, protože je to jak číst telefonní seznam. A k tomu mám ještě na stole Hroby bez diktátorů od Patrika Dafeka, což mám rozečtený a jsem někde zhruba v půlce a měla bych to někdy dočíst, když už jako jsem zvládla půlku té hrůzy. A každopádně budu číst teda i Harlekinku Ledový muž, to mám jako melouch a autorku si absolutně nepamatuju, i když před chvílí jsem ji ještě věděla. Každopádně dole to budete mít jako vždycky všechno vypsaný. Tak, vy mi jako vždycky dejte vědět, jestli vás z toho něco zaujalo, jestli si něco taky chystáte číst, nebo jestli už jste z toho něco četli a v tom případě, jak se vám to líbilo. A mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!